Zdravím všichni hosté Minecraftačky a Minecraftáky u mého prvního videa z Buildbattlu a jsem tu společně s Radisem. Ahoj! Ahoj Radisi. Tak jo, jdeme se připravit. O můj bože. Tak jo, já mám taky tenhle. Jo. Tak jo, jdeme na to. Takže já ti musím napát. Ano. Jsme úplně zapomněli. Ano, omlouváme se, že trošku zdržujeme ze začátku. Takže ano, děkuji ti Radisi. Moc ti děkuji, jsem ti velkým dlužníkem. Ale teďka, takže jdeme. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. No, moc hezký taneček, ale máš jen tenhle? Ano. Tak si zatančíme, jo? Já si vezmu svůj tady. Nasakreš, tak znova, jo. Tak tady mám hujpízácký tanec. Kde jsi to neučil? Naučil jsem se to z jedné firmy jménem The Box. A zrovna to jeden mám. Ten se otevřu až po videu. No a jdeme. Tak jo, jdeme. Tak jo, pojď, dělej si. Máčni ten čudlík. To je dokonale. Tak jo, jsme tady, no. Takže teďka jenom musíme čekat. Dokud se nepřipojí dost hráčů, aby jsme mohli začít hru. Pozor! Florislava, někdo nás Cože, co to je? Florislava, to znamená, že místo podlahy je láva, rychle, musíš někam jít, místo podlahy je láva. Rychle, dělej, já se snažím. Někdo to řekl znova, rychle, dělej. Dobrý. Dělej, jo. Dobrý, to je dobrá challenge. Jsme zachráněni. Ano, jsme zachráněni před hnusný. Počkej, proč jsme semka nešli rovnou hned? Nevím. Jsme idioti. Jej. Takže 3, 2, 1. Tak jo, už jsme tady. Tak, co si poznáme? Zlodě, rovery, Wizard, gaming konzole. Jo, konzole. Gaming konzole. Ano, konzole. Postavíme Nintendo Switch. Ano, to je dneska hrozně populární. Tak jo. Já se nedivím, já mám strašně rád Nintendo Switch. Jo, takže ok, postavíme takovýho obřího Steva, který bude hrát Nintendo Switch a to Nintendo Switch budeme my oba dva. Tak jo, jdeme na to. Ty se postav od Steva, já postavím stůl. Ty postav začátky stolu, já ho potom dostavím a potom ještě tam doděláme Nintendo Switch. Do které, a ty postav Steva. Ty máš Steva, já Nintendo Switch a část stolu. Ty máš zbytek, protože jsi šéf. No, ale tohle video najdete Watch Dog announcement. No, prostě. Tak jo, dělej, rady si. Tahle je... to jsou sloupy na co? To jsou začátky stolu. Aha. Si mě napadlo, teďka jak na to takhle koukám, tak kdybys to takhle udělal, tak bychom to mohli pak že by to bylo ze skla. Že bys tam udělal takovýhle hrám, jak teďka děláš a potom bych tam dal já sklo. Tak jo, tak to dokončí. Tak jo, vezmu si tohle dřevo. A kdyby se zeptali, Jura používá jeden texture pack, který bude vystažený v popisku. Já ho nevidím. Takže já uvidím třeba, nevím, já tady postavím s tím texture packem, ho Jura bude vidět jako černůžka. Ano, my jsme se koukali na typy dřeva, on to tady staví z tmavého, já stavím z normálního, tohle je úplně normální dřevo, to světlé, když tak. A teďka si vezmeme teda to sklo, jak jsem říkal, Adam. Potom nesmí zapomenout na tu podlahu. No, ale hezký Steve. Dneska teda budeme stavit Steve, který bude hrát Nintendo Switch. A zajímá mě, jak ho provedem, protože jak znám naše stavitelské schopnosti, tak nám to celkem jde. Ale nemůžu doporučit, že budeme nejlepší stavitelé. Když tak, kdybyste se ptali, tak to najdete v popisku videa, najdete i Radisův kanál a potom ještě tam najdete i stránku, přes který jsme dělali to intro, které viděli jste na začátku. Ano, to intro se nám hodně povedlo. Ano, to intro jsme dělali dneska a tohle je naše video, takže jo, takže začínám s tím Nintendem. No, tím tady bych možná... Jo, vypadá to divně, bouřím tady.
Tak jo, jdem. Takže jo, takhle. Ty budeš dělat takový ten červený a modrý okulary. Jo, a potom tam dáme televizi, nevím, jak se na to povede, jak znám naše vystavitelské schopnosti, tak žádná sláva. Ale myslím si, že to bude dobrý, tak co použijeme jako takové tlačítko třeba. Použijeme tlačítko jako tlačítka. Ano, jsem genius, koukejte, ty tlačítka jsou velmi hodné, ten ovladač tak já potřebuji šedou vlnu, tak já mám. Mně se hodně daří dostat Ano, mimochodem potřebuji, jo, tak dobrý teďka. Tak jo, bude to hodně malá televize, už větší než ten ovladač, takže to bude, tak já říkal, že nebude to žádná slaba. Takže to nebude televize. Ano, bude to, když celou dobu stavíme Nintendo Switch. V tomhle retrospektu to vypadá hodně zajímavě, to Nintendo Switch. Nevím, jak to vidíš ty, Radisy, ale vypadá hodně štěně. No, mně to přijde taky, tak jo, už se dostavil Steva? Ano. Tak jo, pojď mi postavit. Teda ještě tam něco dokončí. Ano, tak jo, už dostavil. Jenom tady musím koupit. Já tam udělám, že musíme jakoby mít vlastně. Aha, to je dobrý, to je dobrá hra. Tak uděláme hru Jura a Radis Big Adventure. To je nádherný černoušek. Já ho vidím normálně, ty vidíš jako černou. Vypadá hodně zajímavě, měl bych mu něco udělat třeba. Sakryš to nejde. Sakryš. Jo, takhle mu dáme nos. Ten nos. Tady se nepoznáš ani nos. Nos? Ano, to je nos. Nos tak vypadá úplně jinak. No, ale tohle bude prostě náš nos. Teďka, co bychom tam přidali? Já to jen tady ze Steam. Dobrý, tohle máš. Jo. Ještě ne, tak to je... Tak jo, já něco dodělám tomu Steveovi. Já bych mu třeba udělal klobouk. Bude vypadat úctíhodněji. A když má klobouk, vypadá jako hezký panák. Když má klobouk, vypadá tak trochu jako rozdár. Ale to vypadá aj teď. Tak jo, mám jenom 2 minuty. Tak jo, ten klobouk stihnem a možná ještě stihnem něco dodělat. Radisi, ty si pospěš. Já na tom dělám. Ano, tak třeba tam děláme bambuku. Ne, no. Tak jdeme na klobouk. Ne, nebude to kšiltovka, tohle bude. Je to klobouk. Přesně tak, bude to tenhle cylindr. Červený klobouček. A vymažu asi, a teďka rozbiju tu bambulku. Bambuka se myslí. Tahle. Tady ty modré vlny. Takrys. Překlik. Znovu teda pořádnej Steve, si hustej. Radisi, ty si měl. Jestli někdo z Mojangu vidí tohle video, tak musíte okamžitě změnit, jak Steve vypadá. Od teď bude Steve červenou čepici a bude to... Ano, já tady vidíme nás dva, velmi hezké v tomhle retrospektu. Už máme jen 1 minutu, něco ještě musím udělat tomu Steveovi. Doufám, že to bude vypadat dobře. A co mu tam chceš udělat? Prst. Bude ukazovat nahoru, nevím proč, asi kvůli Roadhogovi. Pokud nehrajete Overwatch, doporučuji, je to velmi dobrá hra, protože by se vám mohla zalíbit a budeme z ní taky točit videa. Ukazuje na to, že má čepici, protože na něj svítí slunko. Jo, to je hodně dobrý. A teďka najednou jen dopiš tam to. 30 sekund, musí tam něco napsat. Napiš tam. Radis a playing Radis a Jura's Big Adventure, nebo nějak. Jo, napiš to, Radisi. Já neumím psát. Máme 15. Já neumím psát. Už to napsal. A já jsem asi napsal špatně tvoje jméno. Kdo je you are? A teď se jmenuješ Juar. Ne, jsem Jura. Ok, tak jdeme volit. Donald Trump tak ti dořizuje, aby se přijmenoval na Juara. Co to je? To je divný. Takhle je to. Tak dávám půl ok. Ok, co je tohle? Tohle je další konzole. To je ok. Tady tohle je na půl, vypadá to celkem jako, původně jsem myslel, že to hra, ale tak já si myslím, že to debilní věc.
Bude to hodně. Jo, tak jsme my. Všichni dejte legendary, nebo aspoň epiky, good, OK, ale nedávejte nám, oh my gosh, OK, tohle je celkem hezký. Tak jo, doufám, že to, jo, tak. Wow!